Ahoj, já jsem Dan, tohle je Fit to Fight a dneska tady mám Kačku, která nám ukáže zase nějaké věci na zemi, nějaké zápasnické věci na zemi. Dneska si projdeme škrcení, který je velmi účinný, pokud se soupeři dostanete dozad, a je to rear naked choke. Rear naked choke. Je to rear naked. Předávám slovo Kačce, která nám rear naked choke řekne všechno. Protože se mi to bude líp vysvětlovat, když nebudu úplně tak nízko, tak počkej ještě jednou. Jak už Dan zmínil, tak tahle technika se používá, pokud se dostanete do soupeřových zad. Zároveň už jsme si tady ukazovali, je tady vlastně zase několik možností, buď to máte vnitřní háčky, nebo body triangle, nebo nějakým způsobem kontrolujete bok. Já to teďka ukážu jenom tak, že tady půjdu za Dana, aby se mi to líp vysvětlovalo a ukazovalo. Tak v těch zádech máte zase nějaké možnosti, co se tady může dít. Můžete mít tady nějaký seatbelt, probíhají tady bojové úchopy, soupeř má bradu dole, protože samozřejmě ví, že tady to škrcení hrozí a nechce ho dostat. Když se mi tady podaří takovým způsobem zajistit tuhle ruku, tak můžu začít pracovat na otvírání jeho brady. Je fajn si udělat takovou plochou pěstičku a vlastně jako když otvíráte konzervu, tak se tady tím palcem snažíte dostat pod jeho krk. Jakmile jsem někde tady na úrovni brady, tak tam propálím ruku tak, abych dostala loket až na jeho dubník. Až vlastně tady co nejníž vlastně mezi jeho prsa, to zní divně, ale je to tak. No tady nahoře chytám soupeřův trapéz vrchní. Nechytejte rameno, protože tady on se té ruky může hrozně snadno zbavit a pravděpodobně ztratíte i tu bradu. Takže já se dostanu sem, vyšplhám tady co nejvejš a vlastně držím soupeřův trapéz. Když mám tuhle pozici, tak už můžu pomalinku pustit tuhle ruku a začít pracovat na dokončení. Když to budete chtít zavírat, nikdy nenabízejte tu ruku takhle soupeři dopředu, protože on mi může sebrat a mně se pak pravděpodobně škrcení už nepodaří dokončit. Takže já tu ruku tady nenápadně přesunu na úroveň svého ramene a teď tady pravou rukou chytám svůj biceps, lezu co nejvejš, druhou rukou vlastně držím své rameno, bradou se ještě přitulím tady k soupeřové hlavě, abych to měla ještě daleko víc natěsno. A teďka pomaličku můžu rotovat, nebo začít rotovat za svým pravým loktem. A mám tam ten finish. Je to rehabilitace zdarma. A pokud jste v soupeřových zádech a on vás tady hodně obtěžuje touhle s tou rukou, tak občas, když ji natáhne takhle do strany, tak se může povíct, že já budu schopná svojí levou nohou mu tu ruku takhle zajistit. Zase udělám to hodně natěsno, svoje chodidlo mám u soupeřových boků. A pak tady o to snadnější je vlastně získání toho škrcení a nějaký vyhraný zápas, sparring a soupeř se zase může dostat. Rear naked choke je častý finish i v zápasech MMA, protože standardně, když ten člověk dostává nějaký kutel a jde potom takedownu, tak se tam do těch zad jde celkem dobře vyrotovat. Jo? On když jde po vás a jde trošku ze zoufalství, tak se hodně předkloní, vy to tam třeba máte už moc nízko na tu gilotínu, tak hodíte nohy dozadu, do strany, jdete potom jeho krku a dost často se to povede a dost často to pláce, někdy usnou. Je to velmi nepříjemný, pokud se vám tam ten člověk dostane, pokud už má tu pozici na těch zádech, tak zbavit se ho je prostě oprus a furt vás ohrožuje, takže velmi účinná technika, není zase tak složitá. Důležité je to i správně páčit, abyste tam opravdu dělali tu rotaci za tím ramenem, protože když se budete jenom propínat, nikdy tam neuděláte takovou sílu a nikdy tam nebude takový tlak, jako když opravdu jenom jdete, jako byste toho člověka podřezávali. Možná bych ještě jenom zmínila, že když se vám úplně nepodaří zajet pod soupeřovou bradu, tak i když vlastně budete štětit přes jeho čelist, tak je to hrozně moc nepříjemný a soupeř vám pravděpodobně odplácá i to. Je to tak, jo, je to prostě veliký tlak a ta rotace je nepříjemná. To bylo pro dnešek všechno. Já vám děkujeme, pokud jste to dokoukali až sem, koukali jste se na moje utrpení, tak to jste fakt teda velký válečníci. A dávejte nám lajky, subscribe a uvidíme se u dalšího videa. Čau.
Jdeš kadit? Dobrý, teď se to zastavilo.